Čaute všem, kteří se na tato video dívají. A dneska pro vás mám připravenou hru další z jiného soudku. A to hlavně pro milovníky závodů. Protože mám pro vás připraveno Need for Speed Hot Pursuit z roku 2010. Myslím, že to je právě nejnovější série z Need for Speed. Jste nic nastavovali, že to dáme zpět. Začneme kariérou. Vidíme, jak nás ta hra natchne. To je velká mapa. Nevíme, jestli tady máme volný pohyb. Každopádně. Dát tohle. A jenom to vždy. Tohle to. Tak to dáme. First produced by the Ford Motor Company in the 1950s, and affectionately known as the Crown Vic, this car has become the iconic police and taxi car. Its body-on-frame construction makes it very rugged and easy to repair after minor accidents. The only full-frame rear-wheel drive passenger car built in North America. A 4.6-liter V8 drives its rear wheels, resulting in handling which lends itself well to police driving techniques, where the front of the police car is used to push the... Zajímavý. Když držíme Ačko a držíme šipku dopředu, tak zrychluje. A spíš prostě Ačko je zrychlování. Mezerník je brzda, myslím. Se nejsem jistý, to si zkoušíme. Mezerníkem je máně brzda mezerníkem. My teď musíme nějak... A na silnici jeď. A jsem se předjel. A silnici jedíme. A vrz. Ty vole, to je vst. A začín. Ty vole, to je nářez. Ty vole, jak jsem o tom skolil. Takže první rán ze hry je opravdu vynikající, jako. To jak jsme se jim mohli toho Poldu, to bylo asi Poldu záplubnu. Já jsem Polda. Toho krázla. Thank you.
policejní mod. Asi jo. Nevadí. A tady to už jsme přece udělali, ne? First produced by the Ford. Aha. Teď dostávám za to nějaký bounty. Aspoň mám, že už to příště nemusím dávat. Příště jednou si ho rozdrbem. A rychle jsme ho rozdrbali. Aha. Tak my za to musíme mít medaile, asi medaile. Jasný. Yes. My to ještě nemůžem. To dám zpět. Cení autíčka. To je impreza, ty policejní. The Subaru Technica Internet. Ty vole, tři jo. Bast. Všichni tři to bast. Já první. To jsme zdané. Aj, sakra! Já jsem ho chtěl nabrat a myslím, že tam pojede. No, ten už toho moc nemá. Všichni se kde je tu hej. Ty, ale to mě docela baví, ty jo. Ty jo, takový hraboše. Ještě ne. Ještě máme 11 km na to. Au! Jeden.
se to. Tak ho prdám. Tu máme ukázku prvního dílu. Já se tu s váma rozloučím zatím a u dalšího dílu budeme pokračovat, takže všem čau.